sobota. Uteč dřív, než tě najde. Kdo? Nabízíte se místo něj? Ukaž mi tu dívku. Musíte to zkusit. S každým dalším dnem ztrácíme svou lidskost. Vy mluvíte? No ovšem, že mluví. Nic jiného ani neumí. Moc mě těší. Náš pán není tak hrozný, jak se na první pohled zdá. Toho netvora musíme zabít! Přijď až sem, na mne pohlédni, neboť já tady jsem. Alespoň, že se naučil někoho milovat. Ale to je nám k ničemu, když ona nemiluje jeho. Jenom láska může zlomit kletbu. Uměla byste tu být šťastná. Kráska a zvíře. Megafilm v sobotu večer na Nově.